Zdravím vás u páté epizody ze hry Dark Souls 3. Minule jsme skončili u Deacons of the Deep, jak můžete vidět. V této epizodě půjdeme na Abyss Watchers, snad stihneme i High Lord Volnira. Doufám, že jo, já si myslím, že jo. Vylutím tuhle lokaci, střihnu to k nejbližšímu bonfireu a než tohle epizoda začne, nezapomeňte navštívit můj Twitch, Instagram, fanpage na Facebooku, dejte like a odběr, děkuji, moc si toho vážím a popřípadě můžete zanechat komentář pod tímhle tím videem. Děkuji a užijte si epizodu. Dobrá, tady jsem zpátky, vylučil jsem tu lokaci a popravdě jsem si našel na Google, jak se dostat tam nahoru, potom co vás ten Onion Warrior zradí, dokonce tady máme i neotevřené dveře, takže si je otevřeme. No, a potom co vás ten Onion Warrior zradí, tak jak se dostat na tu druhou stranu, tak teď jsem si to našel, zjistil jsem si to, popravdě jsem tam ani na té druhé straně asi nebyl, ale možná jo, zase mi, že jo. Ale už si to nepamatuju, už je to dlouho. A moji milí drazí, je to prostě hodně, hodně o tom, že spadnete dolů a máte šanci, že vás přijebou a zhodí vás dolů. Prostě pády, výška. No a jak víte, tak já jsem asi ještě ani jednou neumřel na týpka nějakého, ale už jsem tak dvakrát zemřel a to, že jsem skočil jak skurvený kokot. Takže, no, uvidíme, za mě zase výška a gravitace zabije. Prohrál proti gravitaci Omega Lul. No a co jsem udělal? Nevylepšil jsem si ani meč, ani nic tak důležitého, nic jsem nekoupil, ale vylepšil jsem si postavu, dal jsem si na 1000 životů, tady mám 1300, protože Ember, ale normálně mám 1000 životů, 110 staminy, 2 levely do Strange, už mám level 40, takže bychom možná mohli v další epizodě zkusit Dancerku, a dát ji na první pokus, protože na level 43 jsem ji dal na první pokus. Pak jsem ji ještě zkoušel na 20, ale to je moc malý level, to jsem nedal, to bylo druhá fáze. Takže dáme dneska ty Abyss Watcher, jak jsem říkal, potom dáme toho High Lord Volnira a potom by se mohli jít na Dancerku a pak se mi zdá, že je Pontiff. Takže no, bude to zajímavé. Teďkom půjdeme tam, vezme si tam nějaké ty itemy u Deep Ring. To mi neříká, ale jakože říká, ale co to? Allow Entertainment of Addition Spells. Jo, tady to se nám nebude hodit, protože jedeme Strange Build. Teďkom skočit tady. To by nemělo být zase tak těžké, to nemusí ani nějak skákat, dobrý. No ale teď to bude nepěkný, protože sice máme Ember, ale můžu nás úplně jednoduše zhodit. Tady pana klobásníka musíme eliminovat. Takový tichý doč. Tak, jo a vidíte, dal jsem si nový prsten, který se jmenuje Pontiff's Left Eye, co znamená Pontiffovo levé oko. A s každým úspěšným útokem vám hápka přidá. Takže prostě to regeneruje životy. Tak já vyzkouším Secret Wall, protože nikdy nevíte. You never know. Jo, tady to je, no, ale tak já chci jít ještě trošku dopředu. Trošku pofarmit. Popřípadě. Tak. Pofarmit popřípadě. Zjistit, za tady nejsou nějaké ty high looty. Tam vzadu nějaké. Ok, tady máme další. Vstup. Jsem nějak nezdal, to je nějaké divné tady to len to. Aby byla jen taková slepá ulička, nikdo tam není, žádný enemák. Tady máme klobásníka. Tady nahoru asi nemůžu, ne? A dole tady ještě nám vylezl jeden. No a jak říkám, jdeme na tu výšku, nebo alias jdeme na ty... na tu střechu, nebo co to je, nějaký ten strop. Uf, tohle to bude Kentus, tady asi tak 20krát spadnu, podle mě. Možná to dáme na první pokus, ale nevím.
případě bych mohl zkusit trošku nabitit tady klobásníky. Aha, ale oni budou takhle střílet pěkně. A dobré, už nebude střílet, easy. Dobrý, ten má ten strike po sobě. To mi nevadí, že mi to hitne takhle za 10. To mi je úplně jedno, hlavně, že mi nezhodí, to je to důležité. Sirek máme 7 estusů a to není ani tolik enemáku. A easy. Tam je další, ale tam je dokonce i item. Ale to my můžeme proběhnout tady v pořádku. Kdyby jsem rád zabil... On spadl? A jo, spadl, protože mi to dalo plus 90 omegalů. Jako je mi jich trošku líto. Ne, že nejsou trošku cute, ale... No. Se budeme muset vypořádat s pánem. A to jsem měl dodgenout. Tohle taky. Na Greatsword se hodně rychle ohání. Tak se mi to líbí, takové base ataky. Easy. Let's go. Vlastně tohle, co jsem zamýšlel. Vůbec to nebylo lucky. Ale ne. Samozřejmě big skill. Doufám, že nebudu teď píč a nezmášnu dvakrát space, ale jen tak neskočím pryč. Protože to už se mi stalo milionkrát. Teďkom jsme mohli nabejtit. My potřebujeme vlastně tam doleva se mi. Ne, ne, ne. Tady to už je. Ano, ano. A tam je to safe. Tudíž, když vezmu teďkom farbombu jako genius, udělám shibby rip. Nabejtím ho, aby šel... On jde opatrně, to je chytrý srač, ty vole. A už nejde opatrně, už to slyší jak dupe. Tak, radši ho vyfatím tady, nežli... ...tam v uličce smrti. Se mi vůbec nelíbí, když takhle bejza taky za sebou. Abych ještě nespadl tam na druhou stranu, to je taky pravda, no. Ale nevám moc velký damage. Easy. Tak, tenhle jsem už ale zamýšlel, to se přiznám. No, v pohodě. Teď hlavně, aby mi míška nešla doleva. Protože by mi velmi, velmi ublížil, kdyby ta postava furt chodila rovně, nebo by mi to furt doleva šlo. No a vypadá to, že to máme. Teď, pokud se nemýlím, tak jenom tady. To by mi taky jeblo, kdyby jsem to nedal. Teď sem. Kdyby mi to zabilo, ne? Tak. Tu nic asi není. A odtud už nevím. Ale nějaký item tady musí být, ne? O, má tady kloba toho, už jsem si chtěl říct, klobásníka. Má tady glob, glob, glab, glab. Toho jsem taky potkal a bohužel jsem ho zabil tam dole. Jsi tak slabý animáci, čum, on střílí tak pomalu, úplně slaboučky. Potom přijde dažo na dvě rány. Udak. O, tady je Onion Warrior. Yes, hello. Oh, I don't believe we've met. Jasně. Vůbec jsme se v životě nepotkali. Unbreakable patches. You seem to be unkindled. Vůbec tě neznám. Of course not. We have just met after all. Sorry. Nebudu zabíjet. To je prostě Onion Warrior a patches. To nemůžu si dovolit. Zdar z jedničky. But this is your lucky day. I happen to be a world-renowned traveler. If you're as unkindled as you look. Oh, zkoukneme, co prodává pán. Má tady Onion Warrior Armor 18,3, no. Dorazit tyhle s tím Darsus by byla docela prdel, ne, že ne? Black Leather Armor, to si pamatuju z jedničky. Ten jsem taky používal a měl. 5,7. Co ti trpe? Can't find any. Oh, you could try look. Tak, tohle si zvedneme. No a to by se měli tady už potom by asi nic jiného nemělo být. Jsme tady nahoře. Kde jsou vlastně glob glob glablab. Tak. Ty vole, osady je, ale. Mě by zajímalo, kolik dávají damage, protože mají málo HP, slabí jsou. Ani jich není moc, popravdě. A oni asi infektují tím bloodlustem, tak to je docela kentu v tohle směru, ale jinak je to hodně v pohodě.
A i firebomba je zabije na ránu. Tady tenhle se na ní po mě nejde, zajímavé. A počkej, on je možná NPC, ne? Nevím, nejde po mně. Jako ne, že by se mnou mluvil, ale je takový friendly. Možná s ním něco bude, podle mě. Je třeba nějaký quest nebo tak, nebo zabíjet, bo by jsem byl čurák. Ten by mi asi nic nedal. Možná by mi něco padlo jenom ze sorcery. To je tady asi brány. Brány pekelné. Vezmeme si těžký bonfar. Tady máme pána. Bude asi kovenám. To je asi nějaký glub král. Tady se ani popravdě nebyl, nebo možná byl, ale už si to vůbec nepamatuju. Bo jak říkám, to už je tak rok. Budu mít glub. Covenant? Rosaria Fingers? Za jedničky jsem měl tu takovou tu kozatou princezničku. Já si u ní můžu vzít to, jo? Reoke Attributes offer pale tongue. Takže já si o ní můžu změnit vzhled a atributy si můžu dát jiné, asi jako levely. To je zajímavé, Rosaria Fingers, proč ne? Já si potom dám toho vlka, protože to je nejlepší. Zabít ji můžu? Pardon. Nechtěl jsem. Kdybych ji one-shotnul, no, to by byl docela problém. A půjdou pro mě ti? Půjdou si pro mě ti glub. A už asi vypadá, jo, bude, už to otáčí borec. Cože? Tohle je vaše královna, já mám její covenant asi. Nebo asi to je vaše královna, ale ty miminkovské postýlky jsou docela munkás, opravdě. No nic, teďkom půjdeme směrem Abyss Watchers. A já se u vás zastavím a budu hned tady, jakmile budeme před Abyss Watcher hrobkou, takzvanou. Ano, na to bych málem zapomněl. Ještě tady musíme vyfletit tady tyhle ty dva buzíky. Tyhle ty dva kamarády. Ještě tam nalevo je item. A myslím, že je zrovna dobrý. Ale ten nevím, jak se tam nahoru leze. To je až tam zprava. Dobrá tedy. Hned jsem tudíž zpět. Tak, jdu si pro ten item. Naštívil jsem tam ještě vzadu kamarády. Nějaké ty itemy jsem tam pobral. Golden Falcon Shield, OK. Nějaké ty itemy jsem tam pobral. S jedním typkem jsem mluvil, on říkal, že mě naučí magii, jakoby sorcery. Což je atribut taky v Dark Souls, tady momentálně mám. Nebo sorcery vlastně ne, ale inteligenci potřebuju na to a zase mi, že Fate, což zvedává tu FP. No a naučil by mě sorcery, což by mě naučil asi nějaký spell nebo tak, ale řekl, že jsem prostě moc tupá píča a nemám vůbec magii. Což je pravda, protože jedu jenom strange build, tak jsem odešel, nějaké ty itemy se tam ještě vzal. Celkově tuhle lokaci už máme, Deacons of the Deep máme, takže teď už zabít, jak jsem říkal, jenom tyhle si dva buzíky. A jdeme na Abyss Watchers a potom bych to viděl na High Lord Volnira. Jelikož to bude na dlouho, tak vidím nějaký timelapse. Tak, to by se měli. Teď si vezmeme tu Great Clubu a ještě ten jeho meč se mi zdá. Ano. Kneme se jen tak for info, 148, 59. A Great Club by měla být hodně dobrá, 152, 72, ano. Ale jak říkám, tohle má scaling na Ačku, později veře se to vylepší na S-kový scaling. Což je ten nejlepší scaling, co může být. Takže je to hodně poggers. Tady je ten item, ale ten jsme už vzali, protože jsme byli u toho Black Knighta. No a teď směrem dolů. A už se blížíme. Máme 10 000 soulů. Kolik potřebuji na level up? 9 000. A teď vylotit tuhle z tu lokaci, vzít si Estus, Bone Shard, jít na Abyss Watchers. A uvidíme, jestli s těmi toho High Lord Volnira, ale já doufám, že jo.
A měli bychom, protože tady ta epizoda bude delší, nasadíme si ten poison ring, protože tady je skurvený poison strašně moc. Tady budeme prostě chodit s poisonem, co se dá dělat. Ono to jde zahrát jakože lépe a jinak, ale na to teď momentálně kašleme. Tam napravo jsou itemy a jsou tam aj takový ty brouci, co byli v jedničce, co dávají ten kurz, jak plivou. Ale na ty itemy kašleme. Teďko hlavně ohně zapálit, vždyť si nějaký ty blízký a hlavní itemy. A potom Abyss Watchers. To může zkusit toho Highlorda. Ale jak říkám, už teďkom to je 30 minutek, ale to nebude, protože to se postříhá a tak. Zase mi, že tady nahoře, někde, možná tady dole, nejsem si jistý, by měl být nějaký ten Bone Shard a Estus Flask. Ano, Estus Shard. A ještě Undead Bone Shard by tady měl být. Někde nahoře, jak jsou takové ty skamenilé mosty. Tam je ještě item. Si vezmeme, protože proč pro něj nezaběhnout. Když je to Stone Parma alias Shield, to nevadí. Každý item se hodí. Lepší item vrsti, nežli mrtvého ptáka míti. Jo, tady jsou tady tyhle ty kurvy. Jsou dost nepříjemní, ale jakože dá se to. Sage Skull se bude hodit. Tam vepředu budou taky nějaké itemy, ale tam nepůjdeme. Tak. Teď zapálit první ohýnek. Já si myslím, že ale on nepomně ten sráč. Teďko možná umřel, tak mi to dalo souly. To se mi přidalo 60, ale že by dával tak málo. Tady tohle je skurvený Kentus, tady tyhle si týpci. Tím je tolikrát zabili. Hlavně tady tenhle jsem co takhle boda. To je Kentus. Dobrý. Možná tady je nějaký item. Nejsem si teďko míst. No, to je asi jedno. Musíme uhasit první plamen ze tří. Tak, to by jsme měli jeden. Tady máme item. Tak to už bylo tak asi hápko, jak mě minule na Crystal Sageovi. Teďkom na další ohýnek. Tam se mi zdá, že je ten Undead Bone Shard. Tam úplně nahoře, jak je ten most kamenný. Nevím, jestli tohle na vás může spadnout, takové tohle vajíčko nebo co to je, ale tady jsou tady tyhle si kentusáci a ty na vás můžou skočit a to je takový kentus, puka, tak to je greatsword, nevermind. Docela málo životu, docela bych si rád doplnil hápka a tyhle si kentusáci, jak říkám, tohle je skurvený kentus a tyhle si, co nemají zbraně, poti tak skáčou, útočí, jsou greedy. To je takový druhý pes, by se dalo říci. To nemají zase tak nejvíce HP, ale je to prostě Kentus. To jsme měli. Ještě že tak. Tady tenhle ten, co stojí a taky nemá zbraň, tak to vás tak chytne a když vás tohle to chytne, tak se skoro dohráli, vole. Takový damage to není možné. Ale aspoň nám z něho padl shard, aspoň něco. No, ale mě zajímá, jestli tohle z toho nás může spadnout, anebo ne.
Ale asi ne, bo to tak hýbe, vypadá to trošku jak hovno. A já jsem zvyklý, že na mě padají věci v Dark Souls. Jo, to by, dalo asi poison. Naštěstí nás to nějak nehytlo, extrémně. Tak, uhasíme další. A už jenom jeden. Uhasit, aby si mohl zapálit. Dáme si jeden stus. Takzvaně vypijeme jeden. No a chybí nám poslední plamen, protože tady už je bonfire a už je to před tím fightem. Ale já jsem tu celou lokaci obešel, takže se tady tímhle s tím přišel dozad. To jsme tady nedělali, protože já jsem na Twitchi celé lootil. A já teďkom ne. Jím vždycky zbyl tak málo, ty vado. Dobrý. Zamejte mi, z nich padaj. To bysme měli. Teďko musí aktivovat bonfire. Potom si a nějaký ty dva tučné levely. Společně, když použijeme souly. Půjdeme na Abyss Watchers, no. Vždycky si myslím, že mi tu vyjde ten plán a tak, ale vždycky to nevyjde, protože teď to vypadá, že asi dáme Abyss Watchers a Summon this Phantom, proč ho nie? Můžeme ho summonout, aby nám mohl pomoct. Summon se. Nice. Konečně někdo friendly, kdo nám pomůže. Dobrý den. Proper bow. To si nedvezmu. Dobrý den. Zajímavé. Dáme, jak jsem to říkal, vždycky to tak si myslím, že to akurát vyjde, že dáme, tady je ten bone shard, dobrá tady. Že dáme nějaký ten popičí gameplay, že to tak akurát stihneme. No a potom se proberu a zjistím, že už streamuju, nebo konkrétně natáčím teďkom 37 minut. Vypočítám si to tak, že no, 11 minut by mohlo padnout, pořád to je 26 minut, u 30 to chci típnout, za 4 minuty být na Abyss Watcherovi, to asi ne, takže to bude tak 36 minutové video. A jak říkám, ještě k tomu jít na dalšího bose, no ty vado. Takže asi pás, no. Dáme Abyss Watchers, tam to ukončím, ale v další epizodě dáme na 100% Highlord Volnira a k tomu Dancerku, takže bude vlastně double boss. Tak, tady tamhle ta kráva, nebo co to kurva je, já tomu říkám kráva, je strašný Kentus, hlavně ty její lebky, ale je docela pomalá, dá se to dodžnout a hlavně tady pán mi jde na pomoc, tu jsou dvě dokonce, to jsem si ani nevšiml. To jsem tady vůbec neměl chodit jako pičus. Doufám, že mě tady pán Havel, nebo jak se jmenoval, zachrání. Ale zase mi, že se jmenoval nějak Yellowbringer Havel. Už do nikde ne. Yellowfinger Hazel, aha, tak ne Havel. Ale nějaký Hazel. Děkuji, já tady vás takhle obejdu. Paní kravice. No a bude to začátek, anebo tady mám uhasit další, nejsem si teď jistý. Ale možná je to tady napravo, protože tady je ta kráva. Tudíž by logicky, a ano, mám pravdu, je to ten třetí. Uhasit. Zapálíme v tom případě poslední. A otevřou se nám dveře.
Tak, vezmeme tady Homeward Bone. Takom zabijeme tady tohohle. To nám hodně pomáhá, je hodně dobrý. A on půjde takhle furt za mnou? Asi to vypadá, že jo? Takový popičí kamarád, takový fantom. Jsem si ho možná mohl samonou na ty Abyss Watchers, a tak pokud přežije, tak asi se mnou bude až do toho fightu posledního. Nevím, nejsem si jistý. Já fantomy skoro nikdy nepoužíval. Mám mě bacha na tyhle ty kurz blbosti. Tady tak na houby, že chodíme tak pomalu. Ale zase mi tady je ring. Na to, že můžeme chodit rychle. Že vlastně, když chodíte pomalu a máte nějak ty nohy zabořené do nějakých těch sraček. Takže tady je ring, který to vynuluje úplně. On není nějaký moc silný, je takovej magic spíše, ale i tak, každý damage se hodí. To by se mi asi tady itemy, co se týče na pravé straně. Rozhodně tady ještě něco bude, ale jak říká, nemusíme být takový tryhardi a lutit to všechno. Ale určitě kam ještě chci jít, je tady nahoru. Au, to docela bolelo. Tady nahoru, kde je ten žebřík, abych si mohl vzít toho vlčka, ten jeho kovenant. Ten určitě chci. A ten se nachází přesně tady. A pak už jenom šibry a jdeme i hned na Abyss Watchery. A v příští epizodě Hylord Volnir, což je ten kostlivec, a Dancer of the Boreal Valley, takže Dancerka. Uvidíme, Dancerku si myslím, že nedám na první pokus, to bude tak 4 pokusy, možná 3, možná to bude úplně jiný fail a bude to 10 pokusů, ale Abyss Watchers bych měl dát na první. To je prostě takzvaný základ. Teďkom ale si myslím, že toto. Si myslím, že i když tak, dáme mu jeden tady ten stan. Tak, jsme se zblížili. Teď si myslím ale, že když půjdu na to na ten bonfire. Aha, nemůžu? Protože ten fantom je asi naživu, bych řekl já. A já ho musím asi takhle zabít. Teď jsem to vynuloval. Send Phantom Home, ano. Ano. Poslal jsem ho domů a muži na bonfire. Měl jsem pravdu. Jak říkám, Phantoma jsem nikdy ne to... Nějak... nějak prostě... Nesamonul, nevyvolal jsem ho. Ale je pravda, že u... Jak se jmenuje ten poslední boss? Lord of Cinder? Nebo Souls of Cinder, tak u něj můžete vyvolat fantoma a ten je hodně dobrý. A actually by mi to dost pomohlo. Ale já jsem to nějak neřešil a dal jsem si level up Butcherknifeu. Dal jsem si level up postavy, použil jsem všechny souly. Všechny souly od bossu jsem popapnul. Měl jsem 150 000 k duší. A pak jsem ho dal hned na první pokus. Ale předtím jsem ho dal tak na 20 pokusů. Nebo aspoň jsem ho fightil tak 20 pokusů, protože jsem měl nic level upnuté, neměl jsem level upnutou postavu a nechtěl jsem to level upovat a pak jsem zjistil, aha, já mám vlastně ty duše a můžu je použít. No a to nebudem teďko tady rozplitlávat, ale půjdeme zabít tady tohohle démona kamenného, který mě mimochodem teďkom chytil a doufám, že mě to nebude moc bolet, tohle mi asi hodně pokřupa, bolelo mi to hodně, no. Čo ti jebe, on mě normálně vyhodil. Na streamu jsem byl poprvé a ani jeden hit, ani jednou mě nehitnul, ale teďko mě prostě chytnul a byl jsem v piči. A to ani nevím, že mě může takhle chytnout popravdě. Vím, že takhle, tak teď jsem ale skočil dolů. Teď jsem úplně zapomněl, že tam není ta pičovina, to bylo tak.
No, jsem 16 000 duší u sebe, to by docela bolelo, ale nebylo by to zase tak hrozné, no. Kurňa, zase prostě pád, zase výška. Jako sice mi zabil on, ale ruku na srdce, kdyby mi třeba hodil nerovně, ale doleva, tak mi hodí přesilý ten most a je to v pohodě. Ale je pravda, že na Twitchi jsem mu dal na první pokus. Ani jednu mi nehytl a ani jednu jsem si nevšiml, že by nějak šmatral rukou. Takže dancerka vás může chytit, což je by the way cancer a nenávidím to její chycení, které se mi vůbec nedaří dodžovat. Ale že by mě tenhle ten sráč v životě chytnul, jako vím, že vás může jebnout tou velkou palicou a vy prostě spadnete doslova z toho mostu, to je logické, ale že by vás chytil a úplně by vás odjebal, to zas nevím. Tady ke mně, kamaráde. Si se budu držet za jeho zadečkem. To je ta nejlepší možnost. A momentálně nebyla. Ale už má polovinu HP. Pokud mě zase nechytí ten sráč. A teďka ani nechytá, chápete to? Kámo, jeden bejzel, tak jsem ti chtěl dát. Bam. Výborně, máme démona zabitého. Chtěli jsme tady nějaký ty embers, nějaké ty itemy. Nice. A jdeme zpátky. Ještě si vezmeme ale ten jeden item, který tady je skrytý. A ohonem na Abyss Watchers. Vlastně to budu muset hodně postříhat, protože už tohle je 50 minutová epizodka, což se mi vůbec nelíbí, ale je pravda, že tak 20 minut jsem tam jenom chodil, takže doufám, že to bude v pořádku. Ten harmonogram se mi vůbec nedaří. A pokud se nemýlím, tak tady by měl být nějaký item. Ano, ano, je tady Piverna, jsou tady krystalizardi, dva dokonce. Je tady Chilujana, jak chodí. A už utíká, už utíká. Už bere kremle. Ne, o. Oh. Kámo, neříkej mi, že nebudu mít ani jednoho. No, dobrý. Aspoň tak. A dokonce láši ten čar, který potřebuju. Na další level up. A tam nahoře ještě jeden. Na Twitchi jsem měl všechny, ale tak co se dá dělat? Ono to je docela kentu, když to zaleze do té zdi. A vy potom bejzi ataknete takhle přesně tu zeď skurvenou. Dobrý. Heavy jam, protože proč ne? Tu možná je ještě nějaký item? Není. No já to tady vyfajtím a sejdeme se dole u Abyss Watcheru. Tak, jsme tady. Prošel jsem vlastně tou bránou, kde jsou dole ty okřídlení zmetci. Je to úplně kousíček, asi tak 20 sekund ani ne. Tam vlastně vzadu můžete vidět tu bránu. Koukal jsem se na toho fantoma a už nejde summon note, což je velmi zajímavé. A já jsem chtěl vlastně říci, že i kdyby šel summon note, tak nebudu taková kunda, nebudu ho summonovat. A prostě normálně by jsem šel na něj rovnou, protože nejsem pusy a Abyss Watcher jsou docela lehký. Není to nějaký tak těžký boss, už vlastně tam můžeme slyšet. Ale ještě předtím se tady vylutím pěkně. A teďkom půjdu na svůj milovaný bonfire. Já doufám, že ale tady tyhle si po mě nepůjdou, jakmile uvidí, že za něma jsou ještě horší animáci, což jsou tam ti s těma kopítkama. Tam ti antilopiči, co to kurva je, ale nevím vůbec. A ano, fajti tam mezi sebou, ale jeden po mě běží. Ale to nevadí, tady je hned bonfire a já si myslím, že to stíhám úplně bezprostředně. Říkej mi, že on je tak rychlej. O, ano, už se asi na mě vysral. A když půjdeme takhle furt rovně, tak tam je další lizard. Mimochodem, toho minulého lizarda jsme ještě nefajtili, takže potom bude taká epizodka, kdy budeme fajtit toho Black Knighta s tím Greatswordem, ty dva krystalizardy velké, prostě taková lutící a fajtící epizodka s takovýma minibossama. Momentálně si dám level up a jdu na Abyss Watchers,
a otevřu ty brány. A hele, chameleon. No, dnes jsem zpět. Takže jsem zpátky. Dal jsem vlastně Andrému Kováři koul, který jsme našli. Tak mi poděkovala tak dále. Nechápu ani, na co jim dáváme ty itemy, ale oni možná potom něco zlevní, nebo mají radost, nebo potom můžu něco vycraftit. Potom jsem si vylepšil postavu, dal jsem si dva levelápy do Strange. Přemýšlel jsem, zda si nedám Ember, ale vystřel jsem se na to, protože nebudu kunda, já bych začal vyfajtit mají tak. Dal jsem Burn Undead Shard, což vlastně znamená, že Estusy mi teď dávají větší hápka a máme o jeden Estus navíc, tudíž máme dohromady 8. Ale už nebudu mlet a jdeme na boss fight. O ano, začátek, konec mého intra, který dodělává Abyss Watcher, kterého by se měl dát úplně bezprostředně. Ale teďko násolil do pořádnou pecku. Teď mi vydává velmi velké pecky. Protože já nevím, já mám vypnutý mozek a vůbec nic nedodžuju. Popravdě. Mohli být pánové proti sobě. Vůbec bych se nezlobil. O, děkuji pane, že mi pomáháte. Máme ho v rohu, let's go! Easy. To by se měli. A easy, Abyss Watcher byl poražen a máme ho zabitého. Jak nic. First try, boys. A nebo počkat. Uh-oh. Asi to nebude first try, protože i v mém intro je tady to lensto. No, druhá fáze začíná. A teď už bych měl začít pořádně dodžovat, protože teďko jsem byl docela dost pičus a pomohl mi jenom a jenom ten borec. Teď bych měl ukázat svoje skills. Ale dneska se mi nějak nedaří. Nebo aspoň nějak spím. No. Teď to bude zajímavé. Teď se musíme ukázat. Pamatuju si, jak jsem bral 3 roky dozadu asi. Úplně ještě, jak jsem nestreamoval. A zbylo mi úplně malinko HP a tak jsem ho vyfajtil a úplně dobře jsem to pododžoval poslední dobu.
Už jenom dva hity, boys. Nemůžu se ani moc jak healovat, kurňa. Hlavně nebýt greedy, hlavně nebýt greedy. První pravidlo v Dark Souls. Tak, a... Já budu Firewire, já zabiju Amis Watcher ohněm, já ho zabiju firebombou. Ja! Máme to, zabil jsem oheň výbuchem, ale já s taky ohněm. Let's go. Fuf, ta druhá fáze už mi šla lépe, ale musím se přiznat, že aj tak tam byly nějaké ty chybky a nedodržoval jsem to tak, jak by se to líbilo mně. A už natáčím 58 minut, což se mi nelíbí, ale tady máme hned vstup do krypty alias High Lord Volnir, potom teleport k Vortovi a jak tam kempí, ne, v těch dveřích. Potom teleport k Vortovi a máme instantní dancerku. Takže příští epizoda dancerka, High Lord Volnir a po příští epizoda Pontiff Sullivan, to už si myslím, že nedám na first try, tam už se to zlomí, možná už i u dancerky. Ale fuf, ty vole. A i teďkom to bylo docela napínavé. Ale neměl jsem zase tak málo HP, jako u Crystal Sage, nebo u Stroma. No nic, já se s vámi rozloučím, uvidíme se u další epizody. Nezapomeňte dát like a odběr, zkouknout popisek, miluji vás všechny a čau čau.